Zoufalci, naopak, já to napomínám, že s tím letím oni udělali ta
dokonalou adaptaci a tak prostě komplexní a hostně, takže jako tím skupiny funkcionují. Já nerozumím úplně biofyzice a biomechanice, ale představuju si, že takový ty cvakací mechanizmy, který prostě můžou napružit ten cval, pak jako ten cvak a skočit, typicky fungují prostě jenom na jednu stranu, že? U sarnuča a tak ten kloub jako učilokoliv, co se má predikovat jako zlomit na jednu stranu. To prostě funguje, takže se tam jako nastrováží, tak jak já mám jako cvak, ne? Když tam mají kloub nebo ta chorda, ta se dá otočit takhle a takhle. To je právě... Dobro, ale jak to udělala chudá? Jak udělala, jako aby tu cvakací věc na druhé straně patří, jak jsou jí dvě oči? To má obě oči. A oči to tak oči, ale jak udělá mechanicky jako je kroz, aby vydržel meta stabilní pozici. Jo, protože jsem si zlobit na druhé straně. Tam není žádná cvakací věc. Není to tady něco. Tam nic necvapá. To není jako hostoskok nebo tohle. To prostě nebo to, že ten svaz se stáhne a pak jenom tím puštěním, tou relaxací, se to dále. To je to je ta chorka. Jo. Jo, tam není ten věc. Jasně, jasně, jasně. Jo. Já mám teda, jako, já jsem vždycky byl tvojí největší fanoušek, ale dneska jsem jako tohle opravdu uvěřil. Strašně je jednoduchý, že jo, a musí tam být jednoznačný, že jo,
selekční model, který prostě nepřipustí jinou alternativu. A vy teda to dělo prostě tu transformaci a zvlášť takovouhle designu. A že o to vysvětlení, který jsem tady jako říkal, si myslím, že je třeba logickým tím, který to jako uspokojivě vzádu prostě deduktivní logiky jako celkem vysvětlují. Tak děkujeme a...